Vítejte zpátky u Let's Play Spelunky, já se jmenuji Rikitan, budu to opakovat furt, je to takový, aspoň takový úvod. A budeme pokračovat tam, kde jsme asi skončili, a to bohužel v blbých dolech. Proč v dolech? Protože se mi to tak líbí. Ne, kecám, nelíbí se mi to a nemám jinou možnost, pokud chci do pekla. Takže to zabiju všechno. Všechno. Zkusíme. Mrží taktiky, že můžu napráskat a i peníze, abych aktivoval trochu. Slimáky. A nebo šutry, to nevadí. Dobrý. Nečekaný, ale dobrý. Taky máme házecí rukavice. Bohužel budu asi potřebovat. Ne, to bude vyskočit. Snad. Házecí rukavici, což je fajn. Jo, vyskočíme. Bez problému. To je pár fajn tady. 11 009 bomb. No, to zní dobře. To bylo zase hloupý, to už nebylo MLG, to už bylo tak. To bylo tak na českou scénu. To nevadí. Toto mi vadí, když padáte, jako někdy je to dobrý, ale prostě automaticky vás to zachytí. Mě to prostě nespadlo na pavouka a zachytilo mě to a on pak povyskočil v ten moment. Ok, jeden život, přežiju. Úkol číslo 1. Naučit se skákat. Úkol číslo 2. Neskákat na spajky. Úkol číslo 3. Naučit se sakra hrát konečně. A pak vyhrát, ale až splním ty první 3 úkoly. Bože, tak špatný, proč jsem tak špatný? Jsem nikomu nic neprovedl. Ok, sorry, to nevadí. Co je tady dole? Nope, nic. Kde je všude samej pavouk? Já nevím co. Stačit. Je to málo, ale bohužel navíc věcí navíc peněz bych potřeboval. Vezmi tu lepku, praštaj toho netopejra. Ale obchodník. Bomby. Jedu z pelanky bomby. Tam málo kdy. Ok, pojď sám. Bože, co tam takhle dělá blbě ten lepší. Jedna bomba, takže na druhou. Tam se nějaké penízky.
Hello, my dear. Slavná brokovnice. Fuck you. A moje neslavné zabíjení monster, jako vždycky. A nemáme peníze. A život máme. Jo, jeden netopír. Fuk. Really? Já přestat furt držet shift, nevím proč jsem na to tak zvyklý. Protože já rád rychle běhám. Kdo nerad rychle běhá? Říkám, že si běhali jak Bolt, nebo... Když je to ten nejrychlejší, tak ty jsme mistři světa. Ok, ty po mně neletíš, takže... Nechci mít žádný problém. S tebou taky ne, ale... Ty půjdeš pryč. Mám brokovnici. Kurá, teďka bych si moc přál nemít brokovnici, ale co? Proč nemůžu jít takhle doprava? Takhle doprava, podívat se, hele, past, boom, brokovnice. Ne, já tam vlítnu jak největší. Zase jeden život. Zase máme prdlajs. Další snakeové. Tyjo. Víš co? Fuck you. Tebe nic kupovat nechci. Zdrahý věci stejně hebnu. Že z pelánky nemá moc dlouhý život. Na Indiana Jones byl. Jo, to je dvoupodlažní pomalu. Tolik věcí. Tak to taky nebyl dlouhý život, takže rychle restart. Nějaký blbej pavouk ze stropa, jak mám o něm vědět, sakra. Jak mám vidět nějakého blbýho pavouka, který tam visí na stropě. Čau pavouku, co děláš? Je, ty mě jdeš padnou na hlavu. Ok, nep, nemám problém. Už bych měl jenom, že? Se na to můžu vyřádit na tej tý hře. Nechtěl jsem říct kravině. To je úplně hra. Ale opravdu, když člověk se tak snaží a všechno hraje proti němu. A taky připadá každá hra, takže asi to bude mnou. Prošvihli jsme milion věcí. Že nevím, jak to ti lidi dělají, že do toho dokážou něco kecat a hrát, protože to je Mission Impossible, kdy vás buď něco nezabilo, nebo prostě něco neprošvihli, ale to nevadí. Ale je to dobrý trénink, proč mluvit, takže whatever.
hrozně furt tyjo, komolím do sebe češtinu, angličtinu a zase mi, že o hodně víc od té doby, co chodím na tu jazykovku, protože z toho začínám, nechci říct, pomalu šílat, ale je to prostě takový divný, jako se tam sedíte a 4 hodiny, ne, že byste úplně jako museli, ale mluvíte jenom anglicky. Po cestě do školy si říkám všechno v hlavě anglicky, po cestě do školy. Jsme hodili tu druhou? Já jsem viděl, že vstaneš, kurgáno. Obětiště. Hello, I'm coming for you. Kdyby to mělo stát 200 provazů. Sorry. To máš za to, jestli na tak blbém místě, jo. Nekecám. Ale i tak. Teďka otázka, dá se tam pěšky dostat? Věděl. Proč bych měl brát tak druhou? Věc aspoň mám jak vrátit, takže... Prvně hodíme krumpáč. Dám, že ty mám čas. Že už nemám čas. Budu mít vždycky čas. Kolik budu chtít. Tak a jdeme. Máme zase úžasný nečekaný jeden život. Takže můžete asi čekat, jak dlouho to potrvá. Můžu říct, že asi dlouho ne. Podle toho, jak jsem dobrý hrát s jedním životem. Okay. Tak písku už bych kopat neměl. Třeba peníze, pokud si chci od něho něco koupit. Okay. Další obětiště. Bohužel. Chybí co obětovat. A herdu nevidím, takže k tomu patvaru se asi moc nedostanem. Nic, chceme velký bomby. Já vždycky rád. Se udělat. Rukavice najít. Tady se můžeme dostat i k tomuto. Tak. Provazy. Zatím to vypadá dobře. Možná bychom mohli opětovat i toho herdu, když se zadaří. Když máme ty rukavice. To nebudu muset použít tolik provazu. Já bych to chtěl teďka spotřebovat. To bylo těsný.
snap, takže herdu asi neobětujem takovou. Pravda, ne? Ksená. Vezmem krumpáč s sebou. Mohl jsem mít kapalu, ale nebo jako kalíšek, ale můžu říkat kalíšek, než kapala. Jako obojí zní. Ne špatně, ale... Třebuji penízky. Co je dost pomalý. Vlastně i učit hejo. Provází kompas, kašlu na to. Okay. Jdem se podívat, jestli se podíváme do Černého města. Takže podíváme se, ty. Jdem se podívat. A jak jsem to řekl? Nevím, to je jedno. Všimejte si mě. Myslím, že si všímat musíte, ale... Vypadá, že by tady bylo černý město, černý trh, černý město, by muselo vypadat zajímavě, černý město. Jsem nechtěl, ale to, to otevřelo trošku. Cestu tady tím směrem. Já mám rukavici, takže. Někde tam doleva, ne? Je tamhle dole, už to vidím. Žaba mi tam trošku vadí. To bude ještě potřeba jedna bomba. Seriously, žabo.
možný, kolik jsem na tom musel použít. No. A jdeme. Když tak bomby další nakoupím. Kolik mám peněz? 77 tisíc, no to je skoro. To je i na jetpack. Já chci jetpack. Já chci opravdu jetpack, mám plášť. Ale jetpack je víc boží. Že už toho víc nekoupím. Really? Ne, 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 prostě ne. Prostě ne, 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 ne. Toto je prostě nemožný. Jak to, jak... Tady to ukončím, protože toto... Chci říct, že jsem naštvaný, ale jsem z toho tak smutnej. Pohodička, máme dost životu, máme jetpack, máme Ankh. Co potřebujeme víc? Co také třeba Instadead? To taky dobý, prostě jenom taky, no tak, kde bych chtěl umřít, tak já ne, tak třeba teďka. Nějaký debil s bumerangem najednou zaútočí, a obchodníky, proč ne? Blbí kanibalové. Jo, když se škoda nadávali. Ještě v tom jednom způsobu musím být trošku slušnější. No nic, zase jedna trošku delší, ale trošku i zajímavější. Pomalinku. Co zlepšuje? To nevím. Tady tím si nejsem jistý, ale tak děkuji, že se dívali, doufám, že se líbilo a jako vždycky, uvidíme se příště.